Tak zdravím milé čtenáře Appleště.cz, já se jmenuji Tomáš Tesař a doteďka jsem byl provozovatelem magazínu iPhonePhoto.cz, což je, myslím si, fajn magazín o mobilní fotografii, především iPhone fotografii. Já mám pro vás takový krátký sdělení. Já už nejsem provozovatelem toho webu, já jsem ho přenechal chlapcům z Appleště.cz, aby se o to postaral někdo mladší, nadšenější, se zápalem pro věc, protože já už jsem přeci jenom za ty roky trošku zestárnul a hlavně na to nemám tolik času, jako jsem měl dřív. Takže jsem chvilku hledal někoho, kdo to převezme, přihlásila se mi spousta zájemců a já jsem nakonec seděl na kluky, protože si myslím, že to budou dělat dobře. A já jim budu tak jako spouzdálý rád pomáhat, možná, že se potkáme na nějakým workshopu, pokud přijdete. Myslím si, že jak já, tak oni budou strašně rádi. Držte v palce iPhone fotografii a Apple jako značce. Těším se na vás třeba někde na workshopu. Mějte se fajn.